Dobrý večer vám všem. Vítám vás u Mikulášského bulvárku. Samozřejmě i dneska pro vás mám přichystané ty nejnovější a nejaktuálnější informace, ať už od zahraničních nebo těch českých celebrit. Nebudeme ztrácet čas, jdeme přímo na to. Jaká je spisovatelka Halina Pavlovská v soukromí a kde čerpá inspiraci pro své psaní? Prozradila nám i svá nejtajnější přání. Dnes v bulvárku. Hostem dnešního bulvárku bude fotograf Robert Vano. Už za chvíli. Ukážeme vám nejpřitažlivější exotické celebrity ze zahraničního showbiznisu. Sledujte dnešní bulvárek až do konce. Moderátorka Leila Abbasová je šťastnou maminkou. Má krásného ročního syna a s partnerem Michalem Kocábem září štěstím. Teď plánuje odcestovat do Afriky. No a vezme tam dokonce i malinkého syna. Nebojí se o něj? Zeptali jsme se. Leila žije s expolitikem a zpěvákem Michalem Kocábem, s kterým má i krásného chlapečka Davídka. Ten jakoby svému otci z oka vypadl. Nás zajímalo, jak to vlastně teď Michal má, jestli ho táhne víc hudba nebo politika. V jednom rozhovoru totiž prohlásil, že hudbu miluje a kdyby měl zemřít, tak určitě během koncertu. On nikdy z muziky neodešel v první řadě, takže se nejedná o žádný návrat, i když teď teda musím říct, určitý comeback slaví, a to teda s pražským výběrem. A myslím si, že jo, že každý kumštýř, ať už je to muzikant, zpěvák nebo kdokoliv, co má společného s prknama, co znamená svět, by asi možná chtěl nejraději umřít na nich. Moderátorka Leila Abbasová také plánuje vzít svého syna Davídka poprvé do Keni. Není to ale jen tak, před odletem je čeká ještě několik očkování. Já se nebojím z jednoho prostého, nebo z několika mnoha prostých důvodů, protože ač na to nevypadá také Afričan jako já, se bojeme do podmínek, který já velmi dobře znám, zase opravdu nic nepodceňuju a velmi intenzivně to konzultuju se všema doktorama, který jenom jsou mi přítomně okolo. Leila Abbasová se živí hlavně jako moderátorka. Když jsme se jí zeptali, jak to má se zpěvem, jestli by nechtěla jít ve šlépejích svého partnera, tak nám prozradila, že to byl její nesplněný sen, ale zatím to radši nezkouší. Drž se ševče svého kopita, nevím, jestli mé kopito je moderátorská práce, nicméně je to ta, která mě živí a tak baví. Ale rozhodně to teda není zpěv. I když bych strašně ráda teda, jako jestli mám nějaký opravdu nesplněný sen, takový ten, který vím, že se nikdy nesplní, jakože třeba bych letěla na Mars, tak to mám s tím zpěvem úplně stejně. Vánoce jsou za dveřmi, moderátorka ale svátky zas tak moc neprožívá a dárky nakupuje na poslední chvíli. Letos kvůli synovi ale chce Vánoce tak, jak mají být. Dnes se všude v naší republice slaví svátek, kdy chodí čert, anděl i Mikuláš. Mikulášskou slaví i všichni zaměstnanci se svými zaměstnavateli. A naše televize Pětka není výjimkou. Zdravím na Střelecký ostrov. Tak na jaký mejdan se můžu po vysílání těšit? Tak myslím, že asi nemáme naší reportérku na telefonu, tak pokročíme dál a zkusíme se s nimi samozřejmě během našeho bulvárku spojit. Robert Vano je slavný fotograf, který se proslavil především vkusnými fotkami mužů. Jeho první velmi slavné focení se jmenovalo S Milanem v posteli. My nebudeme v posteli ani s Robertem, ani s Milanem, ale o rozhovor ve studiu vás rozhodně nepřipravíme a že bude o čem povídat. Portorikánský zpěvák Ricky Martin svou homosexualitu otevřeně přiznal v roce 2010. Na sociální síti napsal: jsem velice hrdý na to, že můžu přiznat, že jsem šťastný homosexuál. Ke coming outu ho přivedly nejen paměti, které v té době byly těsně před vydáním, ale také jeho dva synové, kterému v roce 2008 porodila náhradní matka. Prý už nechce vychovávat své syny ve lži. Další z řady úspěšných a nejvlivnějších homosexuálů je bezesporu britský zpěvák Elton John, který žije s producentem Davidem Furnishem. Společně vychovávají syna Zacharyho, kterého jim porodila náhradní matka. A nedávno se nechali slyšet, že by si rádi pořídili dalšího potomka. Elton pobouřil věřící Američany, když prohlásil: myslím si, že Ježíš byl soucitný, nadprůměrný, inteligentní homosexuál, který rozuměl problémům lidstva. Jak je vidět, otázka sexuální orientace pro něj není žádné tabu. U nás se svou homosexualitou netají světoznámý fotograf Robert Vano. Ten prý dokonce vedle sebe nesnese nikoho jiného než mladé koloušky. Když se řekne Robert Vano, každý si představí fotografie krásných chlapů. Ale není to až tak úplně pravda. Focení žen se mu také nevyhýbá. Robert je stále svobodný a to hlavně proto, že s žádným chlapem v jedné domácnosti nevydrží.
To by prý musel mít obrovský dům, aby se v něm s partnerem míjeli. Jeho otevřenost a slovník jsou šokující. Jeho československština roztomilá. Uvidíte sami. Robert Vano je hostem dnešního Bulvárku. Díváte se na televizi Pětka a ve studiu je právě teď se mnou můj první dnešní host a jím nikdo jiný než Robert Vano. Roberte, zdravím. Taky zdravím. Jak se vám líbila reportáž, kterou jsme vás uvedli? Bylo to o takovém coming outu slavných lidí? Jo, mně se to líbí a já osobně nemám žádné tajnosti, takže... Právě tam by mířil můj první dotaz. Je velice zajímavý, že v podstatě vy jste ten coming out měl velmi otevřený. Stále ještě si myslím, že se na nás dívají kluci, kteří s tím třeba trochu bojujou. Vy sám podporujete například Prague Pride, známý pochod gayů? Já nic nepodporuju nikoho, já podporuju sám sebe a já jsem možná nikdy neměl coming out, já jsem byl vždy out. Takže nebyl takový ten zlom, když... Přece jen co doporučit klukům, který třeba ve vás vidí určitý vzor a bojí se to v podstatě říct svýmu okolí a tak dále a mají pocit, že rodiče by to mohlo mrzet, speciálně třeba ty otce. Myslím, že možná u těch lidí, kteří mají ten strach, tak možná je to i s tou výchovou, kde lidi a rodiče nebyli upřímní k dětem, kde se nemohlo říkat pravda, maminka vám dala 5 korun, neřekni to tátovi, táta dal, neřekni to mamince, pak se nic neříkalo. My jsme vždy všechno říkali a já jsem nikdy s tím neměl problém. V našem úvodu jsem o vás řekla, že v podstatě takový to nejvýraznější první focení bylo focení s Milanem v posteli. Já si na to doteďka vzpomínám, že to byla překrásná výstava s takovým nádherným svalovcem. Mám pocit, že dokonce v tu dobu žil s mojí kamarádkou. Jak je možný, že vznikly tak velmi sexy, teď jste se trošku vyjevil, tak mám strach, jestli ta kamarádka náhodou nebyla nějaká zástěra pro něj, ale jak může vzniknout v podstatě takhle sexy focení, protože ten Milan tam byl vyobrazený naprosto krásně. Přestože byl heterosexuální a vy jste gayem. Pozici fotografa. Já většinou fotím heterosexuální kluky, protože je tam takový to napětí, že oni mají strach a mně se to líbí. A taky vím, že když skončíme focení, tak odejdu domů ke svý holce a nezůstanu se mnou. Jo, to mě řekl psychiatr. No, já jsem v klidu, že nebudu bydlet se mnou. Ale Milan nebyl prvním. Ono možná pro vás, protože vy jste ještě krásná, krásná a mladá, to si pamatujete. Já fotím kluky už 45 let, takže... Takže Milan možná byl výrazný tady. Jedním z těch zásadních modelů, ano. Asi mám pocit, že ano. Roberte, co chystáte nového? Pojďme ještě v závěru našeho rozhovoru probrat, na co se vaši příznivci můžou těšit. Já jsem teď udělal 3 kalendáře na nový rok. Fotili jsme děti pro Bangladeš, postavit školu. Dělal jsem kalendář aktu vozíčkáru, co byl krásný projekt. Dělal jsem kluky vítěze sympatiáka roku, pracuju na nový knižce a u portrétu, 40 let portrétu, ale uprostřed jsem se nějak zaseknul a jsem si říkal, proč dělám portréty známých lidí, když já potřebuji udělat knihu kluků. To všichni chtějí vidět, moje známé osobnosti, to můžu vidět v televizi každý. Takže i na to se můžeme těšit. Ano, pracuju na tom, snad to vyjde brzy. Já vám velice děkuji, že jste byl naším dnešním hostem. To byl Robert Vano, známý fotograf. Nám se teď, doufám, podaří přepojit se na Střelecký ostrov, kde je právě velký mikulášský mejdan televize Pětka. My bychom tam měli mít Káťu, naší blondětou reportérku. Tak Katko, jak to tam vypadá? Ahoj Kačko, já doufám, že se slyšíme a přeji hezký večer všem divákům pořadu Bulvárek. Tak já se v tuto chvíli nacházím na party vánočním večírku v podstatě televize Pětka a vedle sebe mám hvězdného hosta, jednu z tváří naší televize, moderátorku a také herečku Markétku Hrubešovou. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj všem, ahoj Katko. Já se musím zeptat, Markétko, blíží se nám Vánoce, dneska v podstatě Mikuláš. Jak jste to dneska oslavila, toho Mikuláše? No tak my tak něco mezi školou, kroužkem a tetou babičkou, ale potkali jsme i jednoho hezkýho na ulici, který byl hrozně milej a dal nám dárky a bylo to takový, jako já jsem nezvala žádnýho domů, protože nechci stresovat malou a ona měla jednoho i dokonce ve škole, měli takovýho Mikuláše, takže ale říká, maminko, měl boty, tak říkám, to bylo schválně, abys to nepoznala, no. Takže my to tak jako plichtíme za tím, že ještě víme, nevíme, uvidíme, no.
My jsme na vánoční večírku, jak se to tady užíváte, co dneska pijete? Já jsem před chvilkou přišla, to, co piju, ještě nepiju skoro nic, ale ani moc to nevidím, bohužel, protože zítra zase vysílám Supermama v 1 hodinu, tak se dívejte. Katko, ty ne, ty můžeš spinkat, ty to máš až večer, ale já, protože když mám před sebou práci, tak jako ne, hlavně taky vstávám v 6 hodin s malou do školy, takže bohužel. Já moc teda děkuju za rozhovor, příjemně se bavte, no a vás samozřejmě zdravím, tebe Kačenko taky a všem přeji krásný večer. Taky, hezký večer, ahoj. Letem světem je rubrika plná novinek ze zahraničí. Pro ty z vás, které nudí místní hvězdy, snad bude dostatečně výživná. Věděli jste například, že Brad Pitt nemá rád Santu Klause? Pro nás, kteří Ježíška milujeme, je to prostě rána do srdce. Sexy fešák Brad Pitt se vůbec nemusí se Santa Clausem. Nemůže mu totiž zapomenout trauma z toho, že mu rodiče v dětství lhali. A on jim tolik věřil tu báchorku o tlustým chlápkovi v červeném kulichu, co nosí všechny dárky. Prozření byl šok. Brad vzpomíná, když jsem se dověděl pravdu, nechápal jsem, jen jsem opakoval. Proč? Proč? Proč jste mi lhali? Proč? Lhali mu sice rodiče, ale odskákal to Santa. Ten od té doby Bradovi leží pěkně v žaludku. Takže on svým dětem na férovku říká, jak je to s dárkama doopravdy. Bodrý stařík Santa mu prostě nesmí přesprát. Vědci z univerzity v americkém Newcastlu vypracovali studii, v níž hledali odpověď na otázku, která z celebrit má dokonalé tělo. A mezi ženami překvapivě nezvítězila žádná anorektická modelka, ale ženská krev a mlíko herečka Kelly Brook. Podle zúčastněných totiž ideální žena musí mít pořádná prsa, štíhlý pas a pěkný zadek. Ideální mužskou postavu má pak představitel Jamese Bonda Daniel Craig. Široká ramena, štíhlý pas a boky. Takže dámy, klídek, ideálem není žádná vychrtlina. No a my pánové asi můžeme jít schánět permanentky do posilovny, jen jestli se ti věci trošku nespletly. Osmi máma Nadia Sulejman, která po narození osmerčat musí živit svých celkem 14 dětí, byla nominována hned na 4 pornoceny AVN Awards. Natočila totiž video s názvem Osmi máma sama doma, na kterém předvádí autoerotiku. Asi v tom bude dost dobrá, protože je nominována v kategoriích nejlepší celebrity video, nejlepší solo, nejlepší extra DVD a nejlepší marketingová kampaň. Pokud by jí ocenění dopomohlo k vyšším honorářům, tak jí ho určitě přejeme, aby na ty svý děti nemusela pracovat do úplného roztrhání těla. Tak tomu říká maminka. Pojďme dál. Spisovatelka a moderátorka Halina Pavlovská je hodně akční ženská. Je neustále v jednom kole. Před několika týdny vyšel její už 20. knižní kousek. Co kniha nabídne a jaké další pikantnosti ze soukromí Haliny jsme vypátrali, to se dozvíte právě teď v Bulvárku. Halina Pavlovská je velice energická žena, známá svou prořízlou pusou a osobitým smyslem pro humor. Jaká je spisovatelka vůbec v soukromí? Já neznám nikoho, kdo by byl jiný venku a jiný vevnitř. Já myslím, že všichni lidi, aspoň mý známí, mý mediální známí, jsou takový, jaký jsou a jsou pořád stejný. K tomu, aby člověk mohl napsat knihu, potřebuje spoustu zážitků. Kde hledá inspiraci pro své knihy právě Halina? Co ji motivuje? Ta motivace, ta je z mýho okolí, z mý rodiny, z mých kamarádek a taky z mý duše. Třeba když je jaro, tak se mě zmáhá taková touha po lásce. Když něco se mi svěří kamarádky, tak mě to inspiruje. Ne, že bych je přímo udala, ty kamarádky, ale je to inspirativní. Spisovatelka nám také práskla, že má několik nesplněných přání. Tak schválně, co by Halina chtěla zažít? Chtěla bych, aby ke mně přišla moje první láska a aby mi ten chlapec řekl, za ty roky, co jsme se neviděli, jsi mladší a krásnější. To by se mi moc líbilo. A pak by se mi líbilo, kdyby přišel nějaký sponzor a řekl, přemýšlela jsem o tom, co by ti udělalo radost a napadlo mě, ty bys měla jet kolem světa, máš na to 2 roky, tady máš 2 platinové karty bez omezení, užívej si a hlavně mi o tom něco napiš. Plány na následující měsíci jsou u spisovatelky jasné. Chystá se vydat další knihu a také se chce vrhnout na psaní scénáře celovečerního filmu. Je na co se těšit. U nás se soutěžemi Miss roztrhl pytel. Miss Hasička, Miss Strip, Česká Miss, Miss Mléka, Miss Poupě a taky Miss Junior. Kam míří a v čem jí tento titul může pomoci? Už za pár minut přímo ve studiu.
já skutečně si myslím, že holka, to všechno, co je tady, že to je úplně taková ta první vaštovka a že potom opravdu musí do zahraničí, musí projít tím biznesem, musí projít tou prací, musí mít prostě nějakou éru za sebou, aby byla dobrá. Jo, prostě není možný, že přijde holka, která fotí poprvé v životě, nebo po druhý, po třetí a že je dobrá. To prostě je blbost, to bych tady lhal. Čili já jsem rád a myslím, že velmi dobře děláš tu soutěž a jsi takový předvoj toho světového modelingu a pak už na té holce, co s tím udělá. Ale jako vyhrát jenom takovou soutěž a myslet si, že jsem modelka, je prostě omyl. Jo, to říkám úplně otevřeně. Co má čekat teraz? Já změní začátkem decembra by se mohla vycestovat zpět do Malajzie. Na Jakartu a začátkem januára by se měla zpět do Miami. Co vidím v nejdohladnější, tak to je určitě se zabezpečit sama sebe, stát se nezávislou osobou a potom přijdou aj ty ostatné věci. Nečekala jsem, že to bude až takéto skvělé, viděla jsem zo pár fotík, které byly absolutně úžasné. Celý je to o tom makat, makat, makat. A to je vlastně ta největší škola. Jako já, kdybych nefotil třeba rok, tak si myslím, že bych začínal od znova. Víš, že to prostě o tom mít to v sobě, mít ten trénink a ten denní drill. Takže jí přeju to, aby tu práci měla, aby mohla pracovat a díky tomu bude dobrá. Tak myslím, že teď budou hodně spokojeni všichni pánové. Se mnou ve studiu je Miss Junior Slovenská republika 2012, Michaela Výbohová. Míšo, já tě zdravím. Dobrý ahoj. Večer. Já myslím, že si můžeme klidně tady potykat, jestli to přijmeš přímo před kamerama. Miss Junior, já jsem měla takový úvod, že těch soutěží Miss je opravdu velká řádka. Mm-hmm. Proč jsi vybrala právě účast na Miss Junior a v čem si myslíš, že se liší tato Miss? Účast na Miss Junior jsem si vybrala proto. Páčila se mi ta myšlenka, že je to vlastně soutěž. Rozlišuje se to určitě v tom, že je to pre mladší dívčata, které vlastně nedosahují tu věkovou hranicu, aby se zúčastnili normálnej Miss. Líši sa to v tom, že tam napríklad nie je promenáda v plavkách, aha, k čemu má viac ľudí tých konzervatívnejších výhrady. A určite to bol jeden z dôvodov, prečo som to vybrala. Uh-huh. Tenhle titul ťa môže niekam posunúť. O čem vlastne sníš? Kam sa budú odebírat tvoje kroky? Chceš byť celebrita, chceš byť modelka, chceš sa zúčastniť té opravdové veľké Miss, čímž nechci schazovať tuhle Miss Junior. Nicméně míříš dál do České Miss? Zatiaľ som o týchto krokoch nerozmýšľala. Tak to je do slovenské, my sa by bola úplne presná. Zatiaľ som o tom úprimne nerozmýšľala. Kam smerujú moje kroky? Určite vycestovať. Uh-huh. Ďalej, vlastne spolupracovať ďalej s mojou agentúrou, s mojimi agentúrami. A to ostatné si myslím, že príde bokom. Co taková ta pravá misí nemoc, že zkrátka, když dívka vyhraje titul, tak přijde o svého přítele, nebo respektive ona sama se postará o to, aby o něj přišla, protože je najednou v obležení hokejistů, podnikatelů a tak dále. Jak to bylo nebo je právě u tebe? Já jsem přijatěla nemala a viac menej ani nemám, takže... Viac menej, nič... takže nič také vážné. Nič také vážné. No tak to doufám, že se ten tvůj kluk na nás teď právě nedívá, protože pak ti určitě přijde nějaká textovka. Míšo, řekni mi, v podstatě, v čem to spočívalo? Byla tam aspoň volná disciplína, teď myslím konkrétně soutěž Miss Junior. Říká, že se to liší především tím, že tam není promenáda v plavkách. Mm-hmm. Tak je tam aspoň rozhovor s porotou? Je tam zkrátka to, že dívka musí projevit nějaké své dovednosti? Určitě je tam přímý kontakt s porotou. Volná disciplína tam byla. Vlastně dívčata ukázali všechno, co vědí a všechno, co v nich bylo. Jaká byla tvoje volná disciplína? Moja volná disciplína byla tanec, keďže tanec milujem a tancu sa venujem už veľmi dlho. Uh-huh. Mala som R&B tanec, vlastne hip-hopový tanec na ženskom štýle. Uh-huh. To bolo také moje prevedenie srdcové. A čím si podľa tebe okouzlila porotu? Čím som okouzlila porotu? To presne povedať neviem, ale môžem povedať to, že po celý čas súťaže vlastne sa snažila byť sama sebou. Uh-huh. A brala som to, nechcem povedať, že na ľahkú váhu, ale niektoré dievčatá, keď som ja prišla napríklad dozadu, tak mali sa triasli, akože mali strašné stresy, boli viac menej niektoré afektované. Ty si to až tolik neřešila. Tak. Míšo, díky moc. Snad jenom ve stručnosti poslední otázka. Je dobré zúčastnit se takové soutěže? Doporučila bys to holkám, které na nás právě teď třeba koukají? Určitě by som to doporučovala.
Je to dobré, viac menej sa dá cez tieto súťaže určite zviditeľniť a myslím si, že veľa ľudí si myslí to, že alebo dievčat, keď vlastne vyhrajú misku alebo podobnú súťaž, tak zrazu z nich budú celebrity a budú star a budú v tom bulváre, ale podľa mňa je to o tom, je to krok, ktorým sa dievča môže posunúť ďalej a je to vlastne už na nej, ako ona s tým titulom naloží ďalej. To bolo hezky řečeno na závěr. Díky, že si byla naším dnešním hostem. Michaela Výbohová, Miss Junior Slovenská republika 2012. Exotika je lákavá už od pradávna. Exotická dovolená, jídlo, ale i exotičtí lidé. To všechno nás přitahuje a není se proto čemu divit, že snědí lidé jsou pořádně sexy a velice přitažliví. Máme pro vás hned několik světových hvězd, které patří mezi nejkrásnější lidi planety. Britská tmavovlasá kráska Catherine Zeta-Jones je jednou z nejkrásnějších žen na planetě. Kromě její přirozené krásy má tato herečka také obrovské charisma. Tato kráska se často objevuje v dobrodružných filmech, jako například Zorro tajemná tvář nebo Všeherezádě. Tento sex symbol i ve svých 43 letech prostě boduje. Po jejím boku se právě v Zorovi objevil i krasavec ze Španělska Antonio Banderas. Idol mnoha žen je nejen herec, ale i zpěvák a režisér. Antonio je krásný a úspěšný muž, kterého by si doma přála mít snad každá ženská. Proslavil se například filmy Philadelphia, Desperado nebo také ve filmu Zorro tajemná tvář. A ve Španělsku ještě také zůstaneme. Mezi další symboly této země patří například herečka s nádherným úsměvem Penelope Cruz. Tato kráska se objevila ve slavném snímku Vanilkové nebe po boku Toma Cruise nebo například ve filmu Gotika či Sahara. Penelope byla mnohokrát označená jako jedna z nejkrásnějších Španělek a hereček vůbec. Samozřejmě jsme také nezapomněli na lamače dívčích srdcí zpěváka Enrika Iglesiase. Tento týpek pochází vložně z rodiny krasavců. Dokonce se také říká, že jeho brácha Julio Iglesias mladší je snad ještě více přitažlivější než samotný Enrique. Každopádně v záři reflektorů je spíše Enrique. Otázkou je, jestli by tomu však bylo i v případě, že by měl zpěvák jinou tvář. Dnešní bulvárek je u konce. Já právě teď razím na Mejdan televize 5. Vám všem přeju, aby vám dneska neublížil čert, abyste něco hezkého od Mikuláše dostali. Mějte se krásně, zítra se na vás bude těšit Antonín.